Čtvrtý zápas Underdogs versus Favorites je tu, ale tohle je zrovna zápas, který je velmi blízko papírově i tabulce, vlastně v té tabulce k sobě. Esuba 4-4, Kryptová 3-5, a kdyby tady Kryptová teď ještě porazila Esubu, která je na lose streaku 3 her, tak samozřejmě Kryptová ty cíle má jasný do těch playoffs, ale s tím, že Sinners na ty hry utíkají i Esubě, tak možná Esuba je ten tým, se kterým Brut a Kryptová teď bojuje. Takže Feldo, ty seš vlastně Kryptová Enjoyer, trošku víc, spolu s Davkou. Já jsem bývalý Kryptová Delusional, který dostal poměrně jasně vyléčeno. A tohle ten zápas, 100%, který Kryptová musí vyhrát. Co se týče, že té tabulkové vyrovnosti, jo, tabulkově určitě, je to blízko sobě. Můžeš říct, jo, Kryptová má lustrík, jako je to pravda, že jo. Ale můžeš si zároveň trošku vybrat, co chceš vidět. Jestli chceš vidět tu peak formu, co měli esubáci v průběhu posledních 2 týdnů, protože tam měli některé jako výborné zápasy, anebo jestli chceš vidět ty slabší zápasy, kdy třeba Jejky nehraje na 100%, kdy Seatorovi to taky úplně nesedí. A jo, potom jako souhlasím, že tady možná šance je pro Kryptovu, kteří jako taky mají některé funky momenty, ale zároveň ukázali taky dobrý celkově jako sehraný teamfighty, sehranou kompozici, alespoň třeba ve 4 hráčích, když už ne kompletně. A je tam to průběžné zlepšování, který tak nějak u Kryptovy jsme doufali. Ale esubáci za mě jako pořád velcí favoriti. Jo. Ono, jako velký favorit, fakt je tam rozdíl té jedné hry, ale my k tomu přistupujeme tak, jak přistupujeme. Kryptová na blue side, co bude? Jejich first pickem, je pravda, že Kryptová neměla úplně dobrý hry do těch top týmů. Bude to tedy Viego pro Sacrifice Open stále, Volibear, Lilia, nebo i ten Wukong. Dneska jsme mohli vidět i jednoho Zinza a Belvev. Vidíme, pro co Jejky bude chtít jít, ale Esuba to se nemusí nějak komplikovat. Open je Senna, Open je Tahmkench a tohle bude botlinka, kterou si Denis s Vaškem zahrají. Jop, tohle je v pohodě takhle výměnou za Viega. To teďka Kryptová, oni si můžou že ho vzít něco jako Yumi Zeri třeba. Je tam, jo, je tam Twitch. Yumi Twitch. Twitch je pořád Open, ale nevím, ono... Nevím, jestli Esko Twitch player, ale Zeri jsme... Takže je Twitch player. Ten champ není nějak náročný, podle mě. A není náročný, že jo, ale klasicky, že jo, easy to play, hard to master. To je pravda. Protože ty musíš vědět, jak těžit z té neviditelnosti, kam se takhle vydávat. Seator si vezme a hry. Za mě Seator teďka hodně, jeho výkony sedí na tom, aby byl na komfortu, že opravdu nesmí z té zóny moc vybočovat. Je tam i hodně banů, když se na to podíváš, směrem Azir na Lissandru, Seraphine a Swaina, což pokud budeme počítat i Seraphine jako flexpick spíš do midu, tak jsou právě teď pryč 4 midlanery od Esuby s rukou vlastně Sahiry. Jasně. A další 2 jsou pryč s rukou Kryptovy, to je 6 banů na midlane. A jako jo, a hry prochází, ale pro co právě půjde Sahira? Ono těch čempionů už tam přeci jen není dost, tam Oriana, ještě která taky, sem tam přijde Kayla, je taky open, kdybys chtěl mít víc toho scalingu. Víš, že třeba se na Tahmkench budou potřebovat čas, ale taky víš, že Esuba bude chtít hrát proaktivně, protože mají Ari, která může pušovat výhodu, která může šavovat linky, potom držet ty cíle na místě a hlavně bude i o spolupráci hodně s Jejkym, takže musíš i číst, co pravděpodobně bude v té džungli. No ale jsem zvědavý. Kamil by měla přijít za mě teďka 100% jako ban na Velkova, protože to byl jeho velmi solidní šampion na Velkom, zase naopak od jeho spoluhráčů je ten, který má teďka ten kladný posun. Opravdu hraje velmi dobře, nár, ale slepě to bude nár. Teď jsem znal, co flexíš ze své... To by mohlo jít pro Kamil klidně. Staty najde. Já se vždycky u Flexiše bojím, co to bude a jak to potom bude vypadat. Je tam Irelka, Kamil, Jace teď není dobrý, takže já hlavně ne docela Tahmkench dvojce, ale asi ta Kamil by se mi docela líbila proti Nárovi. Zahra Hour na Brenda, předtím i na Lux. Bude to Veigar, OK. Jo, OK, notoricky je takhle známý matchup do Ahry, že je hodně v pohodě. I proti Narovi, OK, samozřejmě proti Seně už to není tak slavný, ale to tě nemusí tolik zajímat. To teďka Flexiš taky už ví,
proti čemu bude hrát? Jaký strašně dlouho čeká, to může být nějaký Nocturne, něco Velvet. Takovýho Spicy Velvet, přesně tak. No jak to zmiňuješ na top lane, přijde tady Sejuani, ona nemá úplně moc špatných matchupů a i když typologicky je to ten tank do nára, tak Sejuani je prostě úplně v pohodě. Je to no, Sejuani. Takže... Mohl to být Orange, jo, ale mohl. Je to Sejuani, což je taková zajímavá věc, ale Aspect Volibear by byla asi nejnudnější věc asi ever. Ale já bych právě čekal něco trošku... Vixen? Nebo něco agresivního možná? No jo, to jsou nějaké ty jebejty. Tak jo, Volibear. Na Volibear, OK. Tak to je teda hodně rezidenclí pro kompozici od Esfuby. No, to je. To teda... jako Ahri, Volibear, Narsen a tam Kench. No tak dobře, když myslíte, když chcete. Ne, je to prostě midgame síla s pojistkou v ceně. To, co by SUB mělo fungovat, že jo? Jako já to pro ně chápu a respektuju. Že to tady nějak nekomplikuju, že oni chtějí hrát to, co by mělo vycházet. No, protože Kryptova na druhé straně je tam ze Rizumy, ti potřebují docela dost času, Viego je lehce nerfnutý, Veigar kolem toho úplně ze začátku hry hrát nemůžeš, Kryptova chce chodit do těch fightů, Sejuani feedla je ti taky relativně k ničemu, nebo jako k ničemu, ono to zní hrozně, ale prostě mít na feeděnou Sejuani je úplně jedno, jestli ta Sejuani má 3-0 nebo 0-0 a jenom si veselé farmí, tu práci odvede vždycky, totiž Esuba bude útočit na své soupeře v té early game a i na základě těch jednotlivých base statů, topside, Jejky, Sajátor a Velkom jsou za mě ti tři hráči, three players to watch, no, takže oči teď směrem na topside SV. Líbí se ti to? Nelíbí? Myslíš si, že Kryptova může? Záleží, dostaneme. Dostaneme Jejkinga nebo Jejkyho? To je ta otázka. A co dostaneme? No to já nevím, že jo. Kdyby se s něho typnul. A potom záleží i, jaký performance bude mít Sejátor. Ahri, tam tomu budu věřit, takže k tomu doplníme i Jejkinga a myslím si, že to fungovat bude. Ale jakmile ne, jakmile se to bude sypat, tak tady jsou obrovský možný problémy do těch pozdějších fází. Ale já si myslím, že tady jako Esuba tenhle zápas nepocenil, protože oni ví, že jim teče do bod a že tenhle zápas je extra důležitý. Přesně tak, já taky se nahnu na strany Esuby už kvůli těm jednotlivým hráčům, kvůli tomu, že věřím v coaching staff a taky protože my jsme Esubu viděli těch... Vlastně individuálně docela dost zářit a taky jsme je viděli na těch velkých eventech. Viděli jsme, že jsou schopní v některých hrách hledat recept i třeba proti týmu Entropic. Právě, to je ono. To jsou ty dobré hry, že, o kterých my mluvíme. A ty víme, u Kryptovy že... nemáme. Prostě my jsme Kryptovu neviděli vyhrávat proti dobrým týmům. Kryptova porazila DNA jednou. A to jsme neviděli, takže nevíme, jak to vlastně bylo, ale máš pravdu. Ne, jako já souhlasím s tím, že i přesto, že na tom scoreboardu mají Esubáci o jeden win víc, tak pořád je vidím jako mnohem lepší tým než Kryptovu, takhle v momentální situaci. Jo, budeme asi sledovat i příběh Sacrifice proti svému starému týmu. Teď je potřeba, aby Sakry doručil ten výkon a dostal Kryptovu třeba do zpátky, do toho playoff runu, protože když tady prohraješ, tak víš, že Esuba má k tobě 2-0 na head to head a už bych počítal jenom s tím, že Esuba nebo Sinners budou strašně stragglovat. A no, to já nečekám, takže tohle je, pokud Kryptova pomýšlí na playoff, tak teď musí vyhrát, pokud tady Kryptova prohraje, to za mě out. Já souhlasím s tím, co jsi řekl. Na 100%. Víš co, jsou out ve většině případů. Samozřejmě úplně ne, ono kdyby jsi měl 3-6, že jo? Ale reálně jo. Dotáhl jsi to potom, kolik, 3-6, 5 her, 8-6 a Esuba by jako skončila s 5 výhrama a 9 porážkama, tak to se asi jako nestane. Trošku sníme. Jo, a potom už bys fakt jako, potom už to není na tobě. Jasně. Máš prostě 0-2 v tom vzájemném zápase, Esuba má nejméně výher a zatím je na té čtvrté příčce. I Sinners prostě pozbírali těch výher o něco víc, možná to se ještě taky může změnit, ale prostě není o čem, že papírově tohle je pro Kryptovu zatraceně důležitý duel. Jako souhlasíme, ale zároveň i pro Esubu, že jo? Jasně. Nechci to je ztratit. Právě proto, i přesto, že favorita máme, tak zároveň je to asi nejtěsnější takhle papírově matchup dnešního dne a zároveň je takhle z tohle hlediska
hrozně důležitý právě pro ty playoffs a je to teda hodně na dvojce, Jakey, Seator a co tihle dva hráči budou vymýšlet samozřejmě i na tom, jak budou odpovídat jejich soupeři na té opačné straně, že tam samozřejmě můžou přicházet správné odpovědi, můžou přicházet chyby, už jsme to viděli, Sacrifice jako jungler, určitě je to hráč, o kterého jsme čekali zatím víc v tomhle splitu, tak uvidíme. Řekl celkově, Kryptová je organizace, která měla velký cíle a asi 7. místo z jara a momentální výkony v létě není to, co jsme chtěli vidět. No jasně. Takže tomhle samozřejmě rád podpořím a je potřeba, aby tenhle nováček vlastně v naší první lize ukázal, co v nich je a že ty ambice jsou i podloženy. Je tam samozřejmě taky ten druhý hráč, který se dostal v minulosti, pravděpodobně velké minulosti, do té největší soutěže. V té době pak seš neměl třeba nějaký to velký angažmá a potom hodně tak jde na Sahiru, kterýho já jsem měl asi úplně největší očekávání. Víš co, Sahira, takhle dořeknu to potom, protože teď je tady zajímavá situace Obloučka, kdy asi nakonec Sakry o ten blue buff jenom přijde, i když tady rotace pana Flexiše, který má level advantage nad Velkomem, ale Sahira jsem nemohl úplně připojit. OK, ale Velkom má level 2, je v té mininár formě, Seator bojuje proti Sahirovi, ale Seator nemá moc many, Storm přichází. Klec zatím nepřichází od Sahiry, ale Velkom by měl umřít a tady je ta klec. First Blood. Jde pro Sahiru. Výborně, jako Kryptová to našla. A taky trošku zvláštní, že Seator tam vytočil Sahiru, protože dost damage neměl a zároveň tam nebyli jeho kamarádi, kteří by ho doráželi. Takže takhle za dva fleše, ale těl pro Kryptovu. No já se chci teda vrátit k Sahirovi, hned potom, co tady zapušuje společně se Sakrym ten midlane, že papírově to by měl být import na levelu Ramesa Kantose, že jo? Papírově. Jako, oni... Tak, jo. Já jsem to teda... Samozřejmě je to na základě jejich kariér, můžeš se na to podívat, ale mělo by to tak být. Já jsem koukal a jako samozřejmě... Asi záleží, teď Sahira tohle chce dokázat, dobrý roam do botu, Denny musí do flashe, taktéž i basket. A zatím ty klece lítají dobře. Já... jako, no. Víš co, Sahira tady získal 4 flashe za 2 klece, za prvních 5 minut her. To je huge. Tohle vypadá hodně insane. Mezitím Flexiš dorazí na midlane, aby pohlídal tu farmu, aby se něco nespálilo náhodou, to je zase super, zvlášť když ten top lane vypadá tak, jak vypadá. A Cyrus nám potom vrátí, může farmit. Jako víš co, teče teďka o 10 CS. To je pravda, ale hodně toho ovlivnil. Já jako Sahira hrál nějakou chvíli v NLC. Pokud se si dobře vzpomínám. A u Ramesa a Kantose, oni měli synergii vlastně z TCL, což je pořád wildcard region, kde hraješ proti asi za mě o něco lepším týmu než v NLCčku. Takže za mě hned trošku... Ale tam je, že jo, oni hráli dohromady. Sahira hrál s Jägerem, Ramesem, Sahirou a Kantosem. Oni hráli i dohromady. To vím. Takže jo, jako bývalý spoluhráč dvou borců z Entropiku. Yes. Ale víš co, jako tohle teda jsou vyloženě teda předpoklady vyčtený fakt... Pořád jako to bude NLC, takže jde z jednoho z těch top regionů, který v Evropě máme do tady k nám, do Mastercard Hitpoint Master, což samozřejmě ten skok do týmu, který skončil na 7. místě. Do týmu, který skončil na 7. místě, přesně tak. Potom tady když máme třeba importy, o kterých jsme v životě neslyšeli. Máme tady novýho junglera DTG, který vlastně hrál s Lynelem, nějakou jako ligu, kde ani nemáš vytvořený league pady. Takže jo, ty rozdíly v importech jsou. Samozřejmě obrovský a Sahira musí doručit. Zatím ty klece padají i First Blood pro něj a vidíme, jestli třeba ten Veigar je zrovna čempion, na kterém Sahira může zářit, protože taky záleží, můžeš být na dobré úrovni, můžeš hrát dobře pro svůj tým, ale třeba Kryptová potřebuje star playera, třeba potřebují někoho, kdo tam bude posílat Azira každou. No. Počkej, co teďka na tom jdu, tam je to docela ošemetná situace. No, Sakry ale silnější. Sahira nemá šestku. Device, navíc Flexiš má perma zapušovaný top lane, takže je na tom roamu.
kdykoliv je potřeba. Tohle je taky dobrá práce od téhle trojice, že zapušují, protože Sahira asi chce přemýšlet nad tím backem teďka. Mm-hmm. Nemá úplně manu. A jo, Esubáci získali první objektiv, získali toho Mountain Drakea. Ale jsem teda hodně zvědavý, jak bude vypadat ta situace za tu zhruba minutu, kdy tam bude Rift Herald, kterýho bychom normálně defaultně připisovali asi Esubákům, ale teď najednou úplně nejsem jistý s tím, jak to zatím slušně hrají hráči Kryptovi. No, přesně tak, ta topside vypadá, že zatím půjde pro Kryptovu, nicméně teď je tady moment, kdy Sacrifice byl v té topside zatraceně dlouho, to znamená, že má spavnutou spodní stranu mapy, měl by si vzít redko, měl by si vzít golemy, aby nestrácel, třeba na ty případný XP a na jungle monstra. Potom se tedy vlastně může snout do horní strany mapy. Prvního draka už získala Yasuba, je to Mountain, druhým bude Hextech, takže buď Infernal, Cloud, anebo Ocean Soul. A řekl bych, že se krom Clouda, tak je to relativně v pohodě, Ocean, teamfighty tady můžou být docela rychlý, healingy jsou tam na obou stranách, ale Infernal asi jsou úplně nejlepší. Jo, asi souhlasím. A Subáci to teda budou mít jako jeden z těch win condits. Sacrifice, Melex ISK na hodně spodní straně mapy. Herald se spawnul, ale ani Jakey nějak úplně extra teďka pro to nepovalí. Velkom tady se tapuje nějakou vizi, to určitě je dobrý start. Suba tam bude dřív. A budu tam dřív, taky tam rotují jak Dennyho, tak Vaskeda. A Sacrifice tam míří až teďka, nevzal sebou Melexe, ten zůstane. Vypadá to s Eskem na botu. A dobře, s tím, jak je teďka momentálně mapa nastavená, Subáci by neměli mít úplně nějak mnoho problémů na tom Heraldovi. A jo, uvidíme, kolik toho Kryptova jo, teď už ví, že se nic bere na tom botu. Jestli třeba se Esku dostane na jeden, dva pláty, ale Vašek spěchá. Takže Suba ve třech, úplně v klidu, bere Rift Heralda a tohle je Kryptova půl. Tohle třeba bude za jeden plát a nulo spálené farmy, takže to je výhra pro Espa. No jo, tady samozřejmě zkusímku s jedním gigabajtem dát za kilo našeho nového partnera Kaktusu. Čeku by vám měl, pokud se nepletu, vítat i link na proklik, takže na to určitě mrkněte. Teď Jakey na blůžku spatřený na Vardě. No a jo, na tahu bude prostě Jakey, může vypnout věž, může hodit Heralda, může divovat. Tím, co Esko sebral opravdu pouze ten jeden jediný plát. A tedy Subáci na neutrální objektivy o dost úspěšnější. Jo, ale tak to je zase něco, co bychom čekali. Že Jakey má dělat, jeho tým má napikováno. Ova prostě nehraje ty situace, když ví, ale že jsme Subáci počítají. Sahira získal sice 4 flashe, ale od té doby nic neudělal a prohrávám o 20 CS na midlane. Tak to jsou pořád víceméně, že jo, ty, ale ty flashe už flashe. No tak jasně, ale nebylo to využitý. Je tam kill. To je škoda. Je tam kill, který víceméně je využitý, protože Kryptova je ve vedení. Jo. Takže když to takhle vezmeš, tak je to v pohodě. Teďka Esubáci přemýšlejme, položí Heralda, 360 goldů. Pořád budou maličko oběhaň, jako za mě je to v pohodě. Sator bude muset jít asi do té ultimátky. Jo, je to tak, nic víc by se tady nemělo stát, i když Jakey chce víc. Je tady i Denny, Jakey flashuje směrem na Sahiru, dobrý charm. Sator trestá nepřátelského midlanera, Jakey s fantastickým gankem a Denny. Výborný roam od Marksmana Esoby a teď ten tlak na midlane, to budou minimálně. Pláty rovnou 3 a na goldy by se nám Esoba měla dostat do vedení další dobrý charm od Sajátora. A ten zatím vypadá, že z obou midlanerů bude tím úspěšným. Výborně, výborně se Sajátor to hraje. To je ta jeho ahry, která je taková mírně víc statická, protože sedí na tom midu, ale on se nafarmí, že jo, a potom je silnej a potom rozdává ty damage a má ty killy. Zároveň Esubáci díky tomu Heraldovi na midu byli schopni se přesunout do řeky, tohle by absolutně outcontesty. Sacrifice taky dostal nějaký ten poke. A je to Cloud Soul, takže maličko smutek tedy ze strany Esuby, ale zase tahle soula může přijít hodně brzo. No, Cloud samozřejmě nějaká ta bonusová mobilita. Hodí vždycky ta samotná soula.
je relativně useful, seš rád, když ji máš, nevadí ti, když ji nemáš. Takhle bych to asi nějak zhrnul, jsou to prostě staty navíc. Ale Sajator. Medlen tím fantasticky. Obehrává Sahiru. No a jako 30 CS, nevím. Sajator má obrovský tlak na midlane, teď ale chytá klet, Sacrifice, flashuje dopředu a tyhle dvě ultimátky úplně neobehraje. Sajator dělá chybičku. No a stojí ho to život a kill číslo 2 jde pro Sahir. Výborný kill tohle. Zase posouvá Kryptovu trošku blíže té situaci, ve které chtějí být. A Sahira možná bude problematickým hráčem stejně jako i Sajator. Protože i ten má nějaký ty killy na svojí straně. Samozřejmě jo, Esubáci se dostali do vedení, tohle by neměl úplně být kill, protože tady se mlátí víceméně tank s tankem. Ale hra zase extrémně vyrovnaná. Jo jo, pomalejší průběh. Kryptová trošku asi overall větším scalingem, nicméně Esuba má pořád tu senu, ale zhodneme se, že Viego, Vigar, Zeri a Yumi prostě jsou. Mnohem víc do těch pozdějších chvílí než třeba Aria Voleber. Tam ti dokážou vytvořit hodně prostoru, ale bude tam klec, bude tam Sejuani. Takže Kryptová, pokud za mě to budou držet třeba v nějakém 15 set maximálně goldovém deficitu, tak budou pořád spokojení a ten deficit je tady malý. To je 7-8 stovek. Ono ten, že jo, Veigar minimálně hrozně vždycky nepříjemný na hraní proti, protože ta klec tam je. A když to máš jak obehrát, tak si na to prostě musíš dát pozor. A v každém fightu tam bude padat klec za klecí. Bude jich tam několik a je to prostě těžký i na celkovou koordinaci svýho týmu. Abyste se náhodou nerozdělili, nedostali takhle vybu prostě, no zatímco druhý nebo druhá půlka týmu si jenom dívá. Ta první umírá, takže právě to by ale zase Esubáci z jejich synergií měli být schopni obehrávat. Nebo měli být schopni se domluvit a být na stejné vlně minimálně. No, powerpacky teď jsou ale na straně jasně. Je tam Umberglaive dokončen pro Dannyho. Everfrost a Divine Thunder pro jungle mid dvojku, Jakey a Sajator. Na druhé straně teď Sacrifice. Dokončuje svůj mytický item, taktej Thunderer. Tady ani nejde třeba pro ten botrk. To bylo hodně populární, ale a ani pro ten Frozenheart, tak jsme mohli vidět v první hře. Takže Viego pořád se Sanderem, tohle dobrý item, a Esko dostane dive. A ty 3 miliony, on je jako může zabít, ne, ale je tady Eiki, ten vip nevěš. No a veme si kill číslo 2 i pro Esobu. Tohle vypadalo až příliš jednoduše a výborný play. Proaktivní zase od Esoby, kteří se takhle snaží získat nějakou další výhodu. Protože bylo to přece jenom pasivnější, bylo to pomalejší trošku ze subácké strany, ale připíšou si po zásluze i první věž na tom botu, kde jako Esko zatím byl v pohodě, že ho chilloval, teďka má první smrt, není to žádná velká hrůza, ale subáci ví, že oni musí teďka přikládat pod ten kotel a musí tady začít utíkat. Mm-hmm. No ale oni utíkají, jsou to 2000, na midlem je ta ještě relativně pušnutá a za minutu se spawnuje Drake. Vidíme, jak se k tomuhle postaví hráči Kryptovi, protože zatím se týče toho pohybu po mapě, tak nestíhají. Na svoje oponenty Sacrifice má teď ale Rift Heralda. S tím by klidně mohl trošku setupu vytvořit. Warspiky, aspoň ty první itemy, pomalu dokončili všichni hráči. Na straně Kryptovi taktéž, ale i na straně je subitlec, ale na Vaška to úplně bolet nebude. To je jenom takhle na pozdrav. 25 vteřin na dalšího draka, který teda asi Esubě té důležitosti se propadnul trošku níž, protože přece jenom je to ta Cloud Soula. Navíc, když to takhle Kryptová vypadá, že chce kontestit směrem na Sakry. Dobrý noka, přichází klet, Sacrifice musí flashovat, Yume. Je final chapter, nakonec i na disengage. Vládl to z Heartbreaker. Vládnu. Jo, jo, pouze Heartbreaker použitý. Konec, Sacrifice může být rád, je tady ta absence flashe. On nebyla, nestála života. Vypí to zad, ale o tomhle se baví. Jo, jo, je tady Flaxish, welcome stakuje Megu, teď je forsnutá.
Jesuba ale bere soulpoint a Kryptová trade za jeden kill. Je to absolutně nezajímalo, že ten drak padá. Oni se rozhodli vzít velkoma, ten se takhle teda obětoval svým teleportem není dobrý za toho draka. Třeba přerotuje na midlane, možná může jej pušnout. Není dobrý pro koho. Tohle whatever, jakože Kryptová vyloženě neměla dostat vůbec nic, jako ten kill vezmeš. Ještě jestli dostaneš druhý. Je, Suba tady hodně zapomíná, Fluxish skáče dopředu, zabývaška. Najednou Kryptová v početní výhodě. A jak to? To už je chyba. To už je navíc. Mohlo stát, ale se ještě chytá Dannyho. Lens vybejtěnej trošku Danny. Kde je Danny? Ale nakonec bejtí Fluxish je Faseator. Skáče dopředu, zabíjí nepřátelského topaře a tohle teda bylo šíleně moc chaosu. Jo, tohle bylo ze strany na stranu. Danny teda vypadal, že umře, ale měl poprvé cleanse, potom měl flash, takže přežil nakonec Flexiš byl ten, kdo byl příliš nadšen do toho takhle jít. A zaplatil svým životem. Tady teda určitě esubáci musí trošku dávat otazníčky, co vlastně tady plánovali, protože tohle mohly být dva killy zadarmo pro Kryptovou. Nakonec se tak nestalo, byli schopni i vytradovat jeden za jednoho. A s tím drakem, jak říká, že to v pohodě pro Esubu, zároveň to v pohodě pro Kryptovu, protože to byla pozice, ve které už asi Kryptová neměla co dělat, nechali se vyhnat z té řeky, nechali se vyhnat z midu, neměli úplně pozici na to, aby toho draka kontestili, takže ten jeden free kill, který tam velkom poslal, tak je pro ně asi pořád dobrý. Jo, jo. Hra tedy v trochu pomalejším duchu. 2000 pro Esubu, Soul Point. Kryptová asi bude pořád čekat na ty dvou itemový poruspek. Sajator, dokonce hodně defenzivně. Ten Cheese Whale jako druhý item. Na druhé straně Sahira možná půjde dokonce pro Archandělku. Já mám radši asi rovnou ten Rabadon, no, třeba Anathemas, ale to je teď jedno. Sacrifice na polovině životů, Vašek. Skáče jen je od něj hluboko, Fluxish se připojuje na party, hází svoji ultimátku, chytá velkou maten, ale odskakuje pryč, Esko teď popuje účko taky a začíná skajtit směrem dopředu, chaseuje své soupeře, Vašek by měl padnout, Esko bere kill, výborný charm na Sahiru, velkom plazuje své soupeře a Sajator chce rozhodnout teamfight ve prospěch modré krve, Sajator charm teď netrefuje své oponenty, Esko stále resetuje, ale Suba tohle zvládá jeden za jedno, push. Ale půjde pro Esubu. Denny, bacha na to, aby se moc nevytáhnul. Esko, ty pozor charmy na čar. Pěkně tady tancujou. Jo. Kill za kill, hele, nakonec. Jo, jo. OK, tak si se asi musí stáhnout, jsem si říkal. Zna má posilu, ale v té brzké jednaveníce by to asi dopadlo úplně dobře. Je to znovu jeden za jednoho, nic rozhodujícího. Byly tam preklinný playe jak z jedné strany, ty kleco cahyry byly fajn. Taky z druhé strany, co tam vymysleli Sajator a Velkom, bylo hodně cool. A zajistilo jim tu ten kill na zpátek právě na Sahirovi. Mimochodem to pořád může být Rabadon, že jo, u Veigara. On může mít tu kapku pouze na tu manu, nemusí to tady úplně hrotit. A bývá to asi ta častější volba těch Veigara hráčů. Asi bych to tady taky rád viděl. Esubáci ale získávají tuhle věž na topu, to je věž číslo 2. A věž na midu taky. Určitě padne v brzké době, co potom bude znamenat, že Esubáci budou vést o nějaký ty 3500, což je právě ten základ, na který můžou stavět. Je to ta fáze hry, kdy pokud Kryptová nebude odpovídat svýma věžema, tak se můžou teoreticky začít hodně propadat do Eldama dolů. Minuta do dalšího Drakea, tam by možná teoreticky už Kryptová chtěla jít do toho teamfightu. Problém je, že třeba takový Sajator, tak ten už má dva itemy, to už jsme zmínili, ale na straně Kryptovy se zatím nikdo neblíží. Tím itemovým dvou. Ale Spike'u, Spike jste pod Sahiry. Tenhle charm svůj cíl úplně nenašel. Osoba ale pushuje midlane, Kryptova tady pobíhá hodně dlouho. Jsi vědomi toho, že blbej přišlap je, může stát věž na midlane. Teleport dokonce od Sahiry, otázku jestli tohle Sahira nakonec stihl. Final Chapter a Kryptová jde do teamfightu, Esko znovu popnutý účku, ale Velkom si tam hraje s Eskem. Tady v tomhle fightu chybí Zeri, Sacrifice, zemře první a Kryptová ztrácí dva hráče. Sajator ještě bude pokračovat ještě dál. Třetí hráče po smrti Jejky pokračuje, věž padá, Esuba bere obrovskou výhodu, 5000 goldů lead. Kryptová
Tohle spasil Velkom. Tak dlouho čekala, až si Suba dokázala najít. Tohle spasil Velkom, tady to bylo hodně riskantní Sedator a Jake musel ultimátkama ten. Ale Velkom to našel nádherně a Subáci získali teďka čtvrtýho draka. Hodně goldů, protože získali tu věž, jaký kill k tomu navíc. A jsou poměrně v komfortní pozici, pěti lidí na jejich straně. Extrémně silná a hry tady ještě jednou ta akce, kdy tohle jsou ty dvě ultimátky pryč. Poměrně dobrá glitch present, problém je, že zase je to jenom Vaskeda. Znovu a pouze, tohle pouzení bylo huge. Hele, tak jo, Kryptová teď prohrává o 5 litrů, což je docela dost. A Esko veselé scaluje, takže všechny oči na tu Zeri. Spíš nevesele teda. No, teďka to byl taky dost neveselý, jak tam hitoval free, ale nedal ho damage. Ale má už druhý item, Phantom, za chvíli tam bude i ten Rabadon, takže Sahira skipne tu Archandělku, půjde pro Rabadon z Deathcap. Ale problém jsou ty power spiky a že Zeri ještě bude potřebovat docela dost času. Třetí item, Infinity Edge, to bývá ten nejčastější. Který pro Zeri přichází, tady bych se možná nedivil ani Aldiárku, vzhledem k tomu, že je tam, Volibear, Nar, hodně armoru. A Sahira akutně potřebuje ten Ravadon, protože jde vidět, že ultimátky nedávají dostatečný damage, protože on vždycky v tom fightu použije, ale nestačí to na ten kill. Ani si nejsem jistý, jestli to hází na Vaskeda permanentně, ale tam ten možnost je, že jo. Vybomby, tam kenče, instantně ho smazat, ale zatím tam ten damage není a to je... Proč Kryptová teda prohrává? Protože Vasket je schopný vstřebávat veškerý pressure. Velkom versus Sacrifice. Velkom domini Nara, měl by tam mít podporu svých spojenců, ale Sakry může jít dát, taky jde Heartbreakerem. On tam bude mít Eska. Počkej, ale Velkom to otáčí, Esko musí být poblíž. Zatím tady není úplně odpověď na tu topside, kdy Sajátor pushuje, má i teleport, stavuje se tam i jejky. Kryptová bude zkoušet brát bounties na midlane a otevřít si aspoň trošku mapu. Sajátor ale tlačí na tier 2, Kryptová nesmí ztratit za stolik, ale teď získávají cenný objektiv. Mě si tohle Sajátor stihne a já bych řekl, že on se stáhne a nebude zbytečně nic riskovat. Nejspíš by to stihnul, ale riskoval by právě, pak když je SK. I Melexe, ale potom, když už tady má Suba hodně setupnutou vizi, tak se já to tier 2 bere a znovu, ale to jo, Kryptová sebrala bounty, má něco na midlane, ale jako ta hry, tak se dostává hodně do vedení a tier 2, přemýšlím, jestli je to Worf, měl bys radši tier 1 na midlane jako Kryptová, nebo tier 2 jako jest. A počítáš do toho objective bounties? No, jakože co bylo za tebe víc vor tady v téhle situaci? Asi je to v pohodě, jako... Když to takhle vezmu, tak... Když vyměňuješ peníze za equal peníze, tak je to asi v pohodě pro Kryptovu, protože se aspoň dostávají na ty power spiky. Samozřejmě i soupeři se blíží dalším itemům, ale... Jelikož ty bys měl mít silnější v teorii tu kompozici v lateu, tak bys toho mohl benefitovat ty. Už jsou tam nějaký důležitý itemy, Sahira má ten klobouk. Ten je absolutně huge. Zároveň Esko má svůj PD už nějakou chvíli. Jakey nabíhá na Sakryho, musí si dávat pozor, aby on nebyl příliš hluboko, má i stopočky. Tohle je dobrá iniciace a teď nevím, jako Esko tohle neviděl. Melex umírá, Esko používá oba CSMNR, výborný charm od Sajátora. A v kombinaci s Jakeym tahle jungle mid 2 funguje na jedničku. Pomalu, ale jistě se nám Esuba, ne pomalu, ale rychle a jistě se nám dostává do vítězné pozice. A řekl bych, že s tímhle baronem klidně můžou pomýšlet na otevření nepřátelské báze. Všechny ty dvojky, jeden, dva inhibitory. Možná, když přijde další přišla od Kryptovy, tak klidně i finish na toto je 30. minutě. Esuba hraje fantasticky a Jakey s Sajátorem jsou zpátky. Je to ale teda... Trošku na SK, který tam udělal dost zvláštní overstep, protože měl to kolečko pod nohama a zareagoval na to poměrně pozdě. Dal to život jeho i Melexe, ale dobrá práce samozřejmě od Jakeyho Sajátora, kteří se rozhodli to následovat a prostě využít té situace na maximum. Díky tomu si odnáší Barona Nashora, můžu s ním zvyšovat ten gold lead. A za minutu a půl navíc si můžu setupovat i toho Elder Drakea, což je taky hodně důležitý faktor. Který tenhle Baron Nashor přináší. Tři itemy na Sajátora, to je itemovej lead na midlane.
I samozřejmě ta Sena, která nefarmí, tak je na tom stejně jako Zeri, což je hodně nepříjemný. A Viego, no, potrek dokončený pro Sekryho, ale tady já se bojím, že už je Esuba až moc behind, Esuba Kryptova, až moc behind. Esku tady nahání Velkom a Melex nezmáčnou ultimátku, takže Velkom uteče do bezpečí. Jo, je to tak, mezi tím Dennis Vaskedy Making pushu i ten mid lane, Teator bot lane, to vypadá, že by mohla být nějaká akce, ale tohle není ta klec, která by měla být. Baka na Akio, Sacrifice by tady měl padnout, Akio zabije svého konkurenta v jungle a Flexish bude následovat, smutná Sejuani, double kill pro Yakinga. A Esko mu tak nějak nedává damage, Akio kupuje ještě čas, když se Melex mi hodí ta final chapter, ale je to tak, jeden přišla pod Kryptovi, Esuba s Baronem Nashorem půjde pro finish, double kill si odnáší Denny a naděje Kryptovi na playoffs se pomalu, ale jistě rozpadají, protože teď je Esuba. Vzájemný zápasy 2-0, utíká o dvě vítězství a Kryptova může doufat zázrak. Jo. Zvětšujou se nám propasti mezi top 4 a bottom 4. Obrovský, hrozně důležitý takhle win pro Esubu, kteří očividně toho nechtějí podcenit. Vzali si komforty, vzali si picky, na kterých mohli dělat midgame. Udělali ten midgame, získali ty výhody a přijeli jako Kryptovu ve velkým stylu. Tohle byl parádní výkon, přesně jak jsme chtěli. Největší podle mě dneška. Jo, já si myslím, že jo. Já si myslím, že je po tom, co Entropic udělali těch pár tam chybiček, tak Esubáci ne, ti naopak hodně vyhledávali svoje soupeře a nutili je do toho dělat chyby a těch potom vždycky byli schopni využít. Teator, Jakey, ty jsou back, byli schopni to tady zničit. To byl ten Volibear a Harry pro nás třeba trošku pomalejší. No, pomalejší, ono je to vlastně jako do early game, ale trošku míň zábavní čempioni, kteří prostě fungují pořád stejně už posledních půl roku. Nicméně Jakey a Teator hráli fantasticky, za mě i dva kandidáti na MVP. A tady není o čem, jako ta jungle mi dvojka strašně stompnula, jako ten rozdíl v jungli byl taky obrovský. Ještě bych tam poslal Vaskeda za jeho iniciační kroužky, který Kryptova trošku zaspávala většinou, ale víš, co on to našel, takže bych ho tam přihodil. Dobře, tak jo, tak vy můžete hlasovat pro tyhle tři, ale ještě jednou, obrovská pochvala pro tu jungle mi dvojku, ta tady Esuba brutálně přehrála Kryptovu a bere si svoje páté vítězství a tady trošku odskakuje. Tomu a zastavuje lustrik. Přesně tak. Nás teď čeká samozřejmě už finále dnešního dne a to bude vítězný rozhovor s Esubou, takže my se s vámi s Fildou prozatím loučíme. Užijte si rozhovor s někým z Esuby a vidíme se zase ve čtvrtek, kdy pojede 10. kolo a bude tam docela dobrý banger. Dynamo Eklot proti Entropic, takže určitě přijďte.